Číselný obor 0 až 100, počítání po desítkách, strana 2, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vypočítejte, řekněte, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. První dvojice příkladů 9 minus 8, 90 minus 80. Podíváme se na číselnou osu, jak to, bude po, jak to vypočítáme. Takže nejdříve... 9 minus 8. 9 minus znamená ubírat doleva, bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez pěti, bez šesti, bez sedmi, bez osmi. Zůstala mi tady jenom jedna, rovná se jedna. Změním si pastelku. 90, 9 desítek,

9 desítek minus 8 desítek rovná se 1 desítka, jako tento příklad, ten jednoduchý. Takže 90 minus 80 rovná se 10. No a my se vrátíme sem a budeme počítat. 9 minus 8 rovná se 1. 90 minus 80 rovná se 10. Takže když budu počítat příklad 70 minus 60, mohu si pomoci jednodušším příkladem 7 minus 6. 7 minus 6 rovná se 1 a potom daleko lépe a rychleji vím, že 70 minus 60 rovná se 10. Ještě jeden příklad, 40 minus 20. Ano, se 20, protože 4 minus 2 rovná se 2, 4 desítky minus 2 desítky rovná se 2 desítky, 40 minus 20 rovná se 20. Takže myslím, že jste pochopili, dejte se samostatně do práce.